vás zdravíme. Teď je ráno, Zuzanka jde za chvilku do školy, ale ještě pro vás rozbalí tady za včerejška balíček a ukáže vám, co jsme objednali. Ukáže vám, co nám přišlo. Co nám přišlo, Zuze? Potápěcí brýle se Shimmer. Ale to jsou ty, co jsi měla, to jsou ta samá značka. Jo. Ale akorát, že to měli v sadě jenom takhle se šnorchlem. Ale já myslím, že už by si ho mohla možná i vyzkoušet a využít. A tak bychom mohli odpoledne zkusit hned akvář, Zuzi, ne? Zkusíme tam i ten šnorchel. A nebo potom u nás v létě v bazéně, to ještě uvidíme. Takže já vám to ještě podrobněji ukážu, ale Zuzanka už musí do školy. Jo, Zuzi, ty už musíš utíkat. Tak pojď. Je to Aqualung značka, je tady napsáno, že to je pro děti o 4 let, ale já jsem tam četla, že snad až někdy do 12 let a Zuzance sedí dobře. Koukám, že to je nějaká italská značka. My jsme to objednávali na nějakém e-shopu, ale my už tyhle brejle vlastně objednáváme díl. Oni se nezamlžujou a fakt jako se i snadno navlíkají, že tam jsou takový pásky po straně a ty se jenom utáhnou, jde to jako hodně snadno. My jsme právě tady vám ukážu, úplně poprvé objednávali růžový. Tyhle brejle byly úplně celý růžový. Ale také jako my jsme to nechávali kolikrát venku na sluníčku, takže ono nám to takhle vybledlo. No a pak Zuzanka chtěla modrý, ale jak vidíte, ty už jsou pěkně tady všude poškrábaný a oni i tak jako nějak už špatně těsní. Ale vždycky ta kroky Zuzanka využívá prostě ty brejle. Ale jako ona je využívá fakt hojně, jo, a různě, i když tady v létě byly děti, tak si je půjčovali, takže oni jako jsou fakt opotřebovaný, ale jsou úžasný. Ona tohle teda jako neděláme spolupráci. My jsme jednotlivý brejle vždycky objednávali úplně na nějakých jiných e-shopech, vždycky jsem prostě vybrala tam, kde je měli zrovna dostupný. A teď jsem chtěla ty zelený koupit samostatně, ale oni je právě měli jenom takhle v sadě s tím šnorchlem. A tak jsem si nakonec říkala, ale jako ono to nevadí. Ona možná i ten šnorchl využije. Ale říkám, ty brejle my máme vyzkoušený a jsou fakt super. My vždycky, když jsme kupovali nějaký v takových těch obchodních řetězcích, tak tam hnedka teklo do nich a zamlžovali se. A tyhle jsou sice trošičku dražší než v těch řetězcích, ale jako jsou fakt výborný, takže doporučujeme tyhle brejle, nebo oni tam snad jako, když je to takhle i s tím nosem, tomu říkají maska, spíš do vody, Aqualung. A ještě jsem vám chtěla ukázat, jak Zuzanka si tenkrát kupovala ten celý kufřík těch fixek, tak vám to jdu ukázat, co s tím namalovala. Teď vám přesto ještě ukážu Bobíčka, ten se zbudil a akorát baští. Bobí, ahoj, dobré ráno. Zuzanka dlouho Bobíčka neukazovala, tak tady je Bobíček. Ahoj, Bobíku, já jsem mu dala zrovna snídani, tak si celý vlez do misky a baští. Veď, Bobí, jako Bobíčkovi už je rok a 2 měsíce. Tak nějak. A jako nechci to zakřiknout, ale je úplně v super kondici na to, že to je džungarák. Tomíček, ten už za rok byl prostě dědeček. A Bobíček, musím říct, je furt dobrý, no. Tak veď, Bobí. Tak nám držte palce, ať nám Bobíček co nejdýl vydrží. Zuzanka na Tomíčka furt myslí, furt na něj vzpomíná. Ale Bobíčka samozřejmě má ráda moc taky. Takže to je Bobíček, ale teď už jdeme na ty fixy. Tak Bobí, tak se najes, jo? Dneska je tak lehce pod mráčkem. Podívejte se, tady my máme ještě z osamy, nám zmokla ta výzdoba, k tomu musíme sundat. Ale jinak je dneska docela hezky. No a teď jsem vám chtěla ukázat, jak si Zuzanka minule koupila tyhle fixy. Ona by teda chtěla ty profesionální fixy, oni se jmenou Ohuhu. A to viděla snad někde na TikToku. A ty jsou teda jako fakt hodně drahý, ty Ohuhu. Uvidíme možná až třeba nějaký svátek, narozeniny, tak uvidíme. Ale zatím teda maluje tímhle a musím říct, že taky nejsou vůbec špatný. Tady do sešitu od Desi Stylu, co měla z té oslavy Zuzanka v tašce dárkový. A ukážu vám, co všechno namalovala, já jsem z toho byla nadšená. Tady SpongeBoba. Krtečka, Pepinu, Doru, tady Po, Mickey Mouse. Musí to trošku teda propíjelo skrz. Pak si po to dala nějakou podložku. A Mini. Takže jako malovala toho dost těma fixama. A baví to, no. Tak uvidíme ty Ohuhu fixy profesionální, jestli pořídíme. No a teď už asi se můžete těšit, až pojedeme na ten akváč. Tak už to tady mám rozbalený, tu masku s tím šnorchlem. Zkusila jsem Zuzance vzít ty plavky od Zajíčka, ale musím říct, že si je ještě neskoušela, protože já jsem je teprve stihla vyprat. Tak jsem jí ještě vzala ty, co nosila ze školou na plavání. My máme s tátou tady plavky, tady beru Zuzance vždycky i župan, takže to zbalím do tašky a jedeme pro Zuzanku, protože za chvilku už končí ve škole. Máme tady Zuzanku, ahoj Zuzí. Ahoj. Jak bylo ve škole? Dobře. Takže jedeme na ten akváč, vzala jsem ti ty brejle. Jo. Jo, těšíš se? Jo.
Já taky. Pojďme na to, bič. Táta vzal vodní kamerku, takže to natočíme. A vzala jsem ti, Zuzi, ty nový plavky od Zajíčka, ale radši jsem vzala ještě i ty starý, ty adidasový. Kdyby ti nebyly, protože jsi ještě nevyzkoušela. A ukaž, Zuzi, ještě našim divákům, co ti dal Lukášek za dárek, máš na sobě dneska. Představte si takovejhle krásný jako řetízek, nebo řetízek. Motýlka prostě, no. Dva dny už ho nosí teďka a je takovej skleněnej, je to nějaká ruční práce. Tak jo. Takže my jedeme na akváč a vememe vás sebou. My jedeme tady k nám na akváč, je to kousíček, jsou tam takhle dva tobogány. Zuzi, jo, který je kousíček, ačkoliv není to. Jo, a který je ten rychlejší, ten tobogán? Ten modrej. No, takže takhle dva tobogány tam jsou, je tam výřivka, Zuzi, je tam kolotoč, věď vodní, co tam ještě je. No, jako není... Spalecký bazén. No, je, není to moc malý, my vám to ukážeme. Zuzi, vzala jsem ti ty nový brejle a ten šnorchl, zkusíš ten šnorchl? Jo, zkusím, ale ty brejle. Ty brejle, mají čoveče, modrý to sklo. Co? Nebo ne, ono to není sklo, že jo? Mají prostě modrý. Já vím, co myslíš. No. Já jsem myslela nejdřív, že tam je nějaká folie, ale ono to je prostě modrý. Bílý. No, já ti to pak ukážu. Dneska půjdu, Zuzi, jenom na ten žlutej to bič. Půjdu jenom na ten žlutý. Ten modrý mě se nelíbí, ten jede rychle moc na mě. Tak jo. Nějakou nám vem u té převlíkárny, nějakou vyber zase, ať to máme blízko. Tady 237, veď jsme měli minule, tak si vememe zase tady tu. Dobře, tak vyzkoušíš ty plavky od toho Zajíčka velikonočního. Ty máš ještě čipík na oběd i tady, veď. Tak jo, tak my se jdem převlíknout a pak se zase ozvem, veď. Takže Zajíčkový plavky jsou dobře.
Nová kombinace, prosím vás. Pikao a Eskimo. No. Dobrý, jo. Tak si jenom sednou. Je to dobrý, jo? Dávka cukru. Jaký to bylo krátký, veď? Zuzi. Jo, 237. Krátký. My jsme byli na 2 hodiny, tak příště Zuzanka chce vzít nějakou kamarádku a že půjdeme na 3 hodiny, veď? Tak jo, tak se jdem oblíknout a mažem domů. Trvalo nám to dlouho? Jo, trvalo jako dej. Takže Zuzi ještě zmrzlina po bazénu a ta si tady vyšel vyzvednout nějaký kola. A ještě chceš mekáče, jo? Ti tam pěkně vyhládlo, viď, v tom bazénu. No a pak už musíme za pejskama. Takže dnešní den super, ne Zuzi? Zuzanka dneska ještě musí udělat čtenářský list, musí se naučit vyjmenovaný slova pov, nebo ty až zítra si říkala, viď? A dneska čtenářský list. Dneska čtenářský list musí udělat. Zuzanka čte hezký knížky o zvířátkách, můžeme vám potom doporučit. Ukážeme vám ještě z domova, jaký Zuzance Domínka nakreslila krásný obrázek ke 100 tisícům odběratelů. To přinesla na oslavu, viď? Mhm. Takže my jedeme pro nezdravýho mekáče a pak jedeme teda už domů. Takže ukážeme vám ještě obrázek a mějte se krásně, no, zatím. Ahoj. Ahoj. Tak a tady jsme vám ještě chtěli ukázat ten obrázek od Domínky, který nakreslila Zuzance, tak takhle krásnej, 100 000 odběratelů. Takže Dominičce děkujeme, zdravíme jí.